Dobrá, tedy tak se jdeme podívat do oné místnosti, kde jsme původně nemohli. Neb nám skřížou cestu Sandman. Poznámka, kterou nemůžeš přečíst. Dobrá, odstranili jsme papír. Ahoj, Sophie. Tebe to ale trvalo. Proč jsi šel napřed? No, neřekla si, abych tě vzal přímo do domu Sandmana. Takže potkala si ho? Ano, ale pro mě. A potom se mi snažil nakrmit nějakým divným jídlem. Byla jsem skoro zabita. Udělal jsi mu něco špatného? Neudělala jsem nic. Pronásledoval mě jenom z lžící. Co špatného s lžícema? Sandman přece vydlabuje dětem oči. Lžící a potom je jí, ne? No, myslím si, že by byl velice naštvaný, kdybys mu to řekla. Kdo by to jedo, řekl by. Ha, ale moje máma mi vždycky říkala, podívej se, Sofie. Matky na celém světě říkají tyhle ty bláznivé historky dětem, aby mohli usnout. A samozřejmě, víly ne, by neexistovaly pro naše divoké představy. Každopádně, Sanben nejí dětské oči. Možná, že si dával jenom takovou, takovou svačinku, proto ta lžíce. To není možné. Ale snažil jsem je nakrmit nějakým divným jídlem. Vypadalo to jedovatě, bylo to tak odporné. A ah, neměla si to jíst. Samozřejmě, jídlo pro víly je vlastně jeden pro lidi. A ah, když už toho prostě nechá. Víš, že prostě lidi to nemůžou jíst. Lidé. No, každopádně, když už jsi tady, udělej, co je potřeba udělat. Jenom, prosím tě, buď opatrná, když budeš chodit tady po baráku. Co tím myslíš? No, jsou tady pasti. Z různých důvodů. Normální hosté... Nebo takhle, jakoby. Normální hosty, Sandman, Sandman právě že tak jako provází. Ale myslím si, že ty nejseš úplně normální host. Dobře, no, nemám křídla, nejsem víla, no. Tak, co už. Takže. trošku jsem se vylekal. Já jenom doufám, že to nebude řvát. Tebe jsem nemyslel, že budeš řvát, ale já jsem se evidentně spletl a značknul jsem vícekrát šipku nahoru, no nevadí. si velký plamen. Je tady nějaká páčka. Tak. Au. Cože? Do ničeho jsem narazila. Moment. Není to snad Jasně, je to bludiště ale z čistého skla. Takže to teďka bude tak trošku trial and error. Neb nevím, kudy jdu. tu místnost. Když bych si mohla nějak namarkovat nebo prostě označit cestu, kterou jsem šla. Máme tady něco takového? Ale zajímá mě, jestli bych tohle mohla použít jako značení cesty. Já si myslím, že jo. Můžeme to použít? Použiju to, abych nechala za sebou něco jako drobky. <laughs> Bude to potom jednodušší, abych našla svou cestu zpátky. Tak, dobrá. A nechám si tuhle tu věc. Tak. Každopádně teďka to máme označené, takže to je super. Aspoň budeme vědět, kudy a kam. Ono by asi bylo nejjednodušší, kdyby. Je tady osm kamenů na dveřích. Jasně, a to si mám jako zapamatovat. Huh. Ah. Э, бля, бля, бля. На. Утикай. Ты вот она рыхлая. to byl ale dlouhý pád. On spadnul. Bude v pořádku? No nevím jinak, co by, co by mi udělal upřímně, ale... Nechtěl bych se, nechtěl bych se takhle jakože nechat chytit do vodní. <laughs> nechtěl bych to nějak riskovat. A bych tak jako tak chytil nějaký game error nebo něco. A game error? Game over. Oh, Sofie. Ahoj prachu. Co je tohle za místnost? Tady Sandman dělá veškerou svou práci. Tady rozprostírá písek všema těma hledírama a taky mu pomáháme. Sofie, wow. Zvládla jsi to? Ne, nejsi zraněná? Ne, jsem v pořádku. Co je to na té zdi? Vypadá to jako mapa světa. Ano, je to mapa světa. Říká ti to přesně, kde je noc. Tak Senmen tam může prostě hodit ten svůj písek. Bez práce se tak nudím. Je navíc... Je vůbec lepší mít nějakou práci, musíte být velice pracní. No a všechny víly jsou tvrdí dříči. My a Zuběnka a Nixi a Senmen. Co je tohle za zrcadlo? Vůbec mě neodráží, nebo neodráží se. Uh, hele, prášku. Budu ti říkat prášek, jako doktor prášek. Jak mám použít tuhle věc? Je to mystické zrcadlo. Popřemýšlej jenom vždycky, kde bys chtěla jít a ne tam budeš. Jo. Tak to jo. Jel plné zrcadla teďka. Já, aha, moment, já už nevím, co to je za místnost. Tahle ta místnost je totiž obrácená. Takže víceméně já teďka mačkám šipku dolů, a když dám šipku nahoru, tak ona jde dolů. Ona je to víceméně obrácené. A je to celkem na zvěk, hm. Ahoj, Sofí, pořád to tady procházíš? Ukolé co tady děláš? Nemůžu být tam, kde chci být? A můžu si chodit přece kam chci, ne? Říkal jsem si, že si dám čaj se senmenem, ale vypadá to, že, má, že je velice zaneprázdněný. No, každopádně, měl by si trošku odpočinout. Navíc, teďka nemá co dělat. Jsi si jistý? Hmm. Je to velice nutné pít čaj sám. Co ty, Sofie? Ne, díky, nechci... Nechci pít čaj a dívat se na tebe. Ale tak tohle je zprosté. Já chápu, že tě to štve a podobně, ale není vůbec důvod být taková nusná. Ovšem, že ne. Vypadá to, že to je zamčené. Mhm. Aha, my se nemůžeme dostat zpátky. To se neotevře, proč? Moment. Tenhle ten zpěv. Přichází z tohohle, z sochy. Zpívá tahle ta socha? E, cítím se slabá. Tak unavená. Z ničeho nic. Proč? Je tahle píseň. Já musím něco udělat jinak. Usnu. Zařvi z okna. A pořád nic. Oplachni se vodou. A tak chladné. To není dobré. Myslel jsem, že mi to probudí. Čekej. Bochneme se do hlavy. Au. Máme něco u sebe, čím bychom se mohli? Nemáme. Uděláme to ještě jednou. Já nemůžu to ani. Můžu s tím něco udělat? nemůžu. Sakra. Jasné, já jsem bobec. My máme tohleto, že jo? My máme telefon. <těk> Tím se můžeme probudit. Uh, čistě zopakuju. Tenhle ten safe tak vlastně byl předtím, než jsem ztratil veškerou tu nahrávku, takže si ještě pamatuju, že jsem měl udělat pět věcí. Myslím si, že pět. Buď pět nebo čtyři, a myslím si, že jedna z nich byl právě ten mobil, ale mi to napadlo až potom. To je jedno. Každopádně tohle to skipnem. Ano, ono to zpívá. tak. Zařvi. Opláchni se. A bouchni. Cool. Fungovalo to. Já zapomněl na ten... Já zapomněl na ten mobil je povšem. Jsem tak unavená, aniž bych se hýbala. A je, je. Říkal jsem ti, že by se měla vzdát. Okole prosím, přestaň s tou písničkou. Proč? Nechtěla si vždycky usnout? Nyní konečně můžeš. Jo, ale... Nechci spát navždy, prosím. Pomoc mi. Pch. Tak jo, no. OK, je to vypnuté. Cítím se špatně, když tě vidím takhle utahanou. A tohle máš za to, že se, že se chováš takhle iracionálně. A dost. Dost. Proč se tohle muselo stát? Potom všem. Potom všem, že jsem nemohla spát a nyní se mi snažíš uspat, když potřebuju být z hůru. Prosím tě, uklébavko. bavko. Jak můžu zastavit sendmena. Mám už toho pokrk. Chci se normálně vyspat. Jak bych to měl vědět? No, tak mu řekni, řekni mu, aby. Aby se vzdal, aby prostě neuspával tyhle ty lidi prostě navždy. To nemůžu udělat. Sandman mi udělal, takže já nemůžu definovat jeho. Nemůžu mu poroučet. Takže se mám vzdát? Vzdát se a spát navždy? No. Jestli náhodou má někdo v plánu zastavit Sandmana, myslím si, že vím, kdo by to byl. Kdo? Kdo ho může zastavit? Odejdi z domu a běž na východ. Je tam jezero s růžovými stromy. Tam ho najdeš. Počkat, co je to za osobu? Někdo, kdo Sandman, koho Sandman nenávidí. Ty pasti jsou tam vlastně proto, aby ho odlákali pryč. Jo a mimochodem, navíc on byl ten, který mě jakože expouzil, nebo takhle mi odhalil ve tvém světě. Má strašně rád, když se plete do věcí, do něčí práce. Buď opatrná, Sofie. Je na tobě, komu budeš věřit. Ale tenhle ten, <laughs> tenhle ten odpad má, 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 vážně moc rád rostomilé dívčky eh, dívky. Proč mu to gavaríš parusky? Já nevím. Rostomile? <laughs> Já? <laughs> zrcadlo, zrcadlo, prosím, děkuji. To je super věc. To by se mi líbilo. Najednou milion 20 lidí začíná hrát ty hry. Naštěstí je to tady. Já jenom doufám, že ve videozáznamu to aspoň nebude překrývat nebo něco takového. A, ah, Sofie, jdeš pozdě. Čekal jsem na tebe. A ty jsi? Ale no tak, ty musíš vědět, kdo jsem. Já jsem jednorožec. Viděla jsem tě ve svém světě. Ty jsi mě tady při... Ty jsi chtěla, abych tě sem přivedla? No, to byl plán. No, nenávidím Sandmana, že tě. Přitáhnul takhle. Navíc jsi tak rostomilá. Hej Sophie, máš přítele nebo něco? E, nemám. A někoho, koho máš ráda? Buď ticha. Jestli tady někdo je, tak se o to nestarej. Aha, jasně, jasně. Takhle, takovéhle holky jsou. Takže jsem slyšel, že chceš zastavit Sandmana. A ah, chápu, jaké to je. Je to takový. No to nevím, jak přeložit. Můžeš mi říct, co mám udělat? A, ah, to si píš, ale ne zadarmo. Taky chci za to nějakou věc. Je takto. Sandman ukrývá strašně hodně krásných. Diam ne diamantů, ale těch dra drahokamů. Ano, to je to slovo, ve svém domě. Ptal jsem se ho, jestli bych se na ně mohl dívat a dívat znova a znova, ale... Nikdy, nikdy ti prostě to nedovolí. Tak jsem se tam se snažil dostat, ale navíc tam udělal takové tyhle ty divné pasti, aby mě nechával prostě venku. Každopádně, kdybys mi ukázal jeden z těch drahokamů, dám ti něco krásného a velice užitečného. Co si o tom myslíš? Takže ti mám prostě přinést nějaký drahokam? Ano. Ty drahokamy jsou prostě kulaté a velice zářící. A jsou tam v různých barvách. Ale já chci ten růžový. Mě nezajímají ty ostatní. Dobře, ale co když mi Sanmen uvidí? A když ti ho nepřinesu? No? <laughs> tak tě probodnu svým. Uh, Tou věcí, co má na hlavě. Hornem, nebody. Rohem, jednorožec, roh, co má asi ty vole na hlavě. Nemůže se dočkat. Hodně štěstí, Sofí. Tak jo, tak fajn, tak super. Hi -hi -hi -hi.